ksichti vyložení, lepí se tady zubama na sklo. No, on je jo, a dneska i kibury skákal na sklo a tamhle. Ale jako skákal, protože mě vždycky stýpala. Skočí. Ten malinký, ale ten je nejlepší, ten opravdu. Hlavně přijdou děti a tak nejvíc bouká na děti. Jako, no, to strašně baví, protože ty lidi ho strašně zajímají a kvádla žádná z těch budou mě nebylo. Pondera nejvíc, bych řekla. To bude možná hodně rychle. Teda si to myslím, že ještě. Můžeš řekli ty bládeva jako s takovým. Tak co, jak se máš? No, krásně. Nebo tam? No, včera. Máme, a pojď se podívat, dáme s tou dva. A to je tam jeden ten, jak se vidí, a pově, tak to je možná ten. Kulu? Kluci. Je to opička, panda. A to je kde? To je zbytý. To